Garmin představil hodinky s téměř neomezenou výdrží. To zní dobře, co? Tak v čem je ten háček? Dále si ukážeme ohebný iPhone, novinku od Realme a řekneme si, proč má iPhone 14 Pro problém. Vítejte u MNews. Pro někoho, kdo je zvyklý nabíjet chytré hodinky každý den, to zní jako pohádka, jak by mohli vydržet nekonečně dlouho. Háček je samozřejmě ve dvou věcech. Garmin nabízí precizní sportovní měření a kvalitní zpracování, ale na přehršel aplikací například musíte zapomenout. Nové hodinky Instinct Crossover jsou hybridní a kombinují tak tradiční analogové ručičky s displejem. Hodinkami můžete platit, mají GPS, měření všeho druhu a zvládnou samozřejmě zobrazit upozornění. Na monochromatickém displeji tedy. A ještě se chlubí jednou retro vymožeností mají solární dobíjení. Odtud právě ta dlouhá výdrž. V běžném režimu používání s průměrným dobíjením alespoň 3 hodiny na slunci, vydrží nějakých 70 dní. V úsporném režimu pak zvládnou daleko více. Bez solární nabíječky vás výjdou na necelých 15 000 korun. Ale ta zajímavější solární verze v přepočtu vychází na 16 000 korun i z daní. O tom, zda Apple pracuje nebo nepracuje na vlastním skládacím telefonu, se mluví již dlouho. A zatímco žádného oficiálního oznámení se jen tak nedočkáme, vzali fanoušci, jako vždycky, věci do vlastních rukou. Hongkongský youtuber představil projekt, na kterém se svým týmem nějakou dobu pracoval. Povedlo se jim přestavit iPhone na skládací V. Provedení je samozřejmě dost hrubé a jednotlivé komponenty si taky museli vypůjčit i z dalších telefonů, třeba z Motorola Razr. Ale základní myšlenka je tady jasná. Display iPhoneu pak samozřejmě není na ohýbání připravený a dlouho tedy moc nevydržel. Vzbuzuje to ale otázku, zda by po V s logem nakousnutého jablka nebyla scháňka. Partnerem videa je mobil pohotovo se svojí revoluční službou, v rámci které si nový iPhone, Samsung nebo Xiaomi můžete pořídit klidně jen za 100 korunu měsíčně. Více se rozvíte na mp.cz lomeno revoluce. Pomalu se blíží i nová generace dostupného a populárního modelu od Realme s prostým označením Realme 10. Telefon byl právě představen a chlubí se hned několika zajímavými parametry. Potěší Super AMOLED display s 90 Hz obnovovací frekvencí, navíc s perfektním jasem až 1000 NETu nebo ochranou Gorilla Glass 5. Chválit můžu i za chipset Helio G99, který má dost výkonu. Překvapivá je ovšem nabídka fotáků. Hlavní snímač s 50 megapixely bude asi podávat celkem očekávané výsledky. Ale kdo byste tady hledali útrešidokouhlý snímač, budete zklamáni. Minulá generace telefonu ho přitom měla. Cena základní varianty by měla vycházet na 6500 korun i z daní. O dostupnosti na evropském trhu ale zatím nemáme zprávy, a tak si na českou cenu musíme ještě počkat. Koupit si iPhone 14 ve verzi Pro není vůbec snadný úkol. Ačkoliv nyní přišly nějaké nové várky, tak čekací lhuty jsou dlouhé a zdá se, že se situace jen tak nezlepší. Na vině není ani tak nějaká extrémní poptávka po telefonu, ale problémy s výrobou. Čínský závod, jehož název se tady nebudu snažit ani vyslovit, musel kvůli opatřením proti COVID-19 výrazně omezit provoz. Že je situace vážná, dokládá i tisková zpráva přímo od Apple, který upozorňuje na delší čekání. Zároveň ale dodává, že se výpadek týká pouze modelů Pro. Kdo si tak brousil zuby na vlastně loňské železo, může zůstat v klidu. Představa, že nám Apple doručí skládací iPhone, když má potíže i s celkem běžným modelem Pro, se zdá trochu usměvná. Samozřejmě se ale nabízí otázka. Brali byste skládací telefon, kdyby byl od Apple? Dejte nám určitě vědět do komentářů a sledujte mobilenet.cz No a když už se bavíme o těch ohebných telefonech, tak my jsme se byli podívat na novinku od Xiaomi. Tady máte. A zaujmout by vás mohl telefon, který si zvládnete opravit sami. Dejte si recenzi a já se na vás budu těšit zase za týden.